Hej, Martine, pojďte, dělejte, pojďte, dělejte, dělejte. Pozor na cigáro. Dělejte, Martine, jsi ochrana. Dělejte. Co máš? A dejte jí do postele, dejte jí do malé ložnice, tam bude mít klid. Dejte jí do malé ložnice. Co? Co to dělá? Hej, vemte jí do malé ložnice, tam bude mít klid, vemte jí tam. Já nevím, že to je to Já jsem to zabiju, já takový strach mám o tebe. Ty negerojina, tak ti dám na prdel, jako. Zpamatuj se. To není možná. Ale to už je hovna. Zabiju Lucino, víš, jaký jsi měl o tebe strach? Já tě zabiju, normálně myslím, že jsi našro. Ty vole. Já myslím, že jsi nerozdychala, že jsi to prohrála s Vladem. A teď si kvůli toho, normálně jsi spožrala, že jsi našro. Ne, napiš to. Jsi dělá, co jsi měl někoho jiného. Já jsem šťastná. Já ti nemůžu říct všechno a povědí člověku. Která teba mě namočila, nemá mít tak co oči. Ty prosím nás kde ještě kres vlast? Po pravěcku jsme v kurce! No, kde asi? Byly tady flašky vína, flašky něčeho, rumu a tak, a nic tady není. No, tak se vyklastala. Lucinka, nebyla nic. Lucinka měla vodu. Protože už tady všichni sáhní alkohol, takže ho prosím nás někdo vraťte. A já vím, kdo to má. Mezi váma čtyři lidi, kteří se rozhodli udělat si svůj vlastní tajný úkol, schováme všem vás a najděte si ty čtyři lidi, kteří to mají. Na melouny se jenom dneska hledala, ale chlapu já se sex je náš, dělá dobře mě i tobě, oče náš. Co jsi chtěl pít? Přesporu tu až dostanu? Ty musím si jít. A jak ty si hraješ na Louše Mareše s tím růžovým cvětrem? Já mám rád Louše Mareše. Já jsem se nestresila, víš co? Takže jsi stěžoval jako? Romana, po rozpovědní místnosti. Ty brdě. Romana. No Romana má jít, no. Hey, man.
tak dále. Tak já jsem celá lotra. Ne, to je skutečný čin, jako. Vede dítě to? Ne, já si to užívám. Ono to tak nevypadá, prostě lidi. Ale máme k tomu vyprávět, no. No, ale on už jsem tůl. Já ho dělám stále jako Oskar. Já se těším, až si jeden budej. Jo. A pojem na... Já nevím, no, ale to přijde už tady takový myšlí, že jenom ti někdo třeba někoho, že třeba ti jenom někdo někoho pomohá a ty řekneš. A, no já to přijde, třeba sedím a nic na to neřeknu a hned to jako kdybych já si to zúčastnila. Povinný je to? A nemůže se toho nějak vyvlít? Baterky, baterky, baterky. Tolik baterek jsem tu už dlouho neviděla. Moc kecáte, no. Miss Mironej. Romana nemusí! Všichni, prosím vás, jsem superboss, všem to mám zkontrolovat. Superboss, který nemůže chudák nic dělat. Ty koko, superboss, to je taky název. Nové, tady staré. Staré. Tady hoď. No, chci vidět, no. Tak, tady jsou dvě. Kam můžu starý? Dobře. Starý. Jedna. Tak Tomas nám chce něco říct. Tak, musím vidět. Staré. Jsem. Tomas není se Zdeňkou. No. Ne. My jsme si ke Zdeňku rozešli. Já ještě nemám vyměněné baterky. Takže, jo, tak starý. No. Jo. Takže Tomáš, řekni. Prosím vás, máte to, musíš to zavřít tady tohle. Ukažte mi porty, všichni jedeš. Jo, já ti nevěřím, ale máš hotový. Jede, fungujete všichni, tato neznám, to nějaká voda. A to mi to jede? Asi jo. Ukaž mi to. Tomáš jede. Ještě tady jsou dvě baterky, musím vidět. Já mám jeden robot, jo. Já to dělám zase něco ne. Bazenu ne? Jo. Třeba soutěžím. Kde? Kde je? Ještě jede, kdo tady ještě nemá baterky? Ne, co ty máš? Ale ty, Láďo, máš? Taková, prosím, tak je. Co no? Vysypala bys to na smeťák. No, to jsem tam měla říct, no. Vyské výšky! Ničo. Já jsem si byla včera. Ježiši, platím po něvkudě. Voní, že si to, jo, že si to ani neužívá. Že jsem tady stavila. Ale musí si to užívat. Se nemluví zase. Vymysleli jste takový úkol, abychom se tady nenudili, schovali jsme vám alkohol, kdo se bude chtít napít. Tak ale moje puta není chlas, proč se mi schovali? To jsme neschovali. Kdo nechce, nemusí, ale kdo chce alkohol, tak jsme vymysleli takový úkol, že jsme vytvořili porotu, Martin, já, Nikča a Lucka. A vymyslíme vám úkol a za to vám dáme drink. To je všechno. Dobrý, ne? To jo? Jo. Takže vám vystřízíme, ale my jsme se bavit, tak budeme plnit úkoly a my jsme porota, my vám ho vymyslíme. Jo? Já si tu. Takže my ho vyndáme tady na svou. To si můžete vymyslet sami, samozřejmě, pokud přijdete s něčím zajímavým, tak to si můžete taky udělat. Aha. Už je po desátý. Tak jsem.